Vítej, krásná bytosti. Posaď se, zavři si nebo si přivři oči, co je ti pohodlný. Tak a s hlubokým nádechem přitáhni veškerou pozornost do prostoru za oči a s výdechem vypusť jakýkoliv napětí, který teď v sobě máš. A ještě jednou s nádechem přitáhni veškerou svoji energii ze všech míst, časů, dimenzí, situací, od všech osob, kde si ji nechala, taky přitáhni zpátky k sobě do prostoru za oči. A s výdechem vydechni cokoliv je třeba vydechnout, jakýkoliv napětí. A jenom dej povel svému tělu uvolnit. A ještě jednou přitáhni svoji pozornost a energii za oči. A vydechni jakýkoliv napětí, cokoliv, co je třeba vydechnout. Představ si, jak z kostrče a ze svých plosek nohou pouštíš takový kořeny do jádra Matky Země. A tam se v jádru obmotají a ty si skrz tyhle kořeny přitahuješ podporující, vyživující energii Matky Země do celého tvýho těla a naplníš každou buňku svýho těla. Přitáhni tu energii až nahoru skrz temeno hlavy, aby ti celá ta energie vytryskla ven jako fontána. A jenom si navnímej, jak se teď cítíš. A teď si představ, jak nad hlavou, nad temenem hlavy otevřeš takovej trichtýř a necháš skrze něj z vesmíru z hvězdy tvý duše proudí takový stříbrno-zlatý déšť, který vypadá jako vodopád. A ten tě skrz toto temeno přes celé tělo pročistí a naplní každou buňku tvýho těla touhle očistnou energií. Nech tenhle vodopád proudit skrze celé tvoje tělo. Až do plosek nohou a všechno, co je třeba očistit, vypusť do Matky Země, pro kterou je tohle všechno výživa. Nech proudit tuhle vesmírnou čistící energii z vrchu směrem dolů a představ si, jako když skrz tvoje nohy a skrz tvoji kostroč tryská tahle energie jako fontána zase zpátky směrem vzhůru. A to stejný dělá vyživující energie Matky Země. Proudí skrze tebe ze spoda a skrz tvoje temeno hlavy, tryská zase směrem dolů a obě tyhle energie tě objímají v takovém kruhu. Naplň se tuhle energií. Navnímej si, jak se teďkon tvoje tělo cítí. A my už se ponoříme hluboko do sebe, do našeho podvědomí. A budeme se podívat na bloky, které nám brání k dosažení našeho cíle. Naskenuj si celé svoje tělo od hlavy až k patě a najdi místo, kde cítíš jakýkoliv neklid, jakékoliv napětí, cokoliv nepříjemného.
pokud těch míst je víc, tak si jenom navnímej, kde jsou. Dej pozornost těm místům, které jsou nepříjemné, kde cítíš jakýkoliv napětí, tlak, bolest. A pojď teď svoji pozornost přesměrovat do prostoru solaru. Místo pod tvým pupíkem. Představ si, jak z tady toho místa ze solaru před sebou vytvoříš takový žlutý, velký kruh, který je mimo tvoje tělo. A ty dáš všechny ty tvoje neklidy, všechno, co jsi si naskenovala na svém těle a zjistila, že tam je nějaký nepohodlí, tak vemeš všechny tyhle části a dáš je do tohohle žlutého kruhu před solarem. A jenom tam nech propouštět vše, co je třeba z tvýho těla propustit. A pokud uslyšíš něco, co ti chtějí tyto části říct, tak si to vyslechni. Tyhle části pro tebe mají význam. Možná ti chtějí něco sdělit, tak jenom naslouchej a pozoruj, co se při tomto procesu děje. Každou tu část vem a dej ji do toho žlutého prostoru, do toho žlutého kruhu před solarem. Tam ještě dát i ty části, které se ukázaly pod těma částma, které byly viditelné hnedka na začátku. Dej tam cokoliv, co se ještě ukázalo během tohoto procesu. Zeptej se, jestli je to všechno, jestli jsou tam všechny ty části, které potřebují být propuštěné. Pokud je ještě nějaká, která potřebuje doplnit, tak ji tam dej. Tak, výborně. Představ si, jak v dálce vidíš oheň. Vidíš takový veliký plamen ohně. A teď běž. Celou tuhle kouli naplněnou všema těma částma, které potřebují být propuštěný, tak dej tu kouli do toho ohně a všechno to spál. A jenom pozoruj, jak všechny tyhle části mizí a jak je propouštíš skrze tento oheň. A veškerý dým, který odchází při tomto procesu, ten se pomaličku rozpouští do vesmíru. A ty jenom vidíš a pozoruješ, jak se všechny tyhle části spalujou v ohni a už prostě nejsou. Jsou pryč. To už je minulost. Už nejsou. A necháváš ten oheň pořádně pojmout všechny tyhle části.
všechen ten dým odchází do vesmíru. Poděkuj všem těmhle částem, že tě ochraňovali, že tu pro tebe byli. A zároveň jim řekni, že už je ale nepotřebuješ, že už jsi připravená na něco jiného. Tak a až se všechno spálí, tak nech ještě veškerý ten dým dojít, vcucnout do vesmíru a představ si, jak pomaličku skrze tvoje temeno hlavy na tebe začíná pršet takovej zlatostříbrný déšť nových informací, nových kódů, které jsou, tyhle informace jsou zakódované v tom zlatostříbrném dešti a oni teď prší skrze ten trichtýř, kterým proudí přes temeno hlavy a naplňují každou buňku tvýho těla. Skrz hlavu zaplní krk, zaplní ramena, hrudník, záda, břicho, zadek, stehna, až dolů do nohou a naplní každou buňku tvýho těla. Úplně každičkou. Nech tenhle déšť, ať pracuje. Má pro tebe nový informace, které se projeví buď hned, anebo v čase. Jsou to nový kódy, které ti dovedou přesně tam, kam míříš. A nech tady ten déšť ještě pršet i do celého tvýho energetického prostoru, do té bubliny, kterou jsi si vytvořila na začátku. Ti zaplní. Navníme, jak se teď cítíš. A my se rovnou naladíme na naší nejvyšší verzi sama sebe. Představ si, jak jsou před tebou 3 schody. A ty jdeš po těch 3 schodech, stoupáš nahoru. Otevřeš takový zlatý dveře a vstoupíš do prostoru, kde je nekonečno bílý plochy okolo tebe, pod tebou. Je to kvantový pole, kde už existuje ta verze sebe sama, po který toužíš a kam směřuješ. A ty teď pojď a nech jí přijít k sobě. Představ si, jak k tobě přichází tvá verze sama sebe. Ta nejvyšší verze tebe samotné. Jak vypadá? Co má na sobě? Jak se pohybuje? Jakou má energii? Jak se vyjadřuje, jak komunikuje? Co dělá tvoje nejvyšší verze sama sebe?
pozoruj. Nech, aby vstoupila do tebe. Nech jí, aby prostoupila celým tvým tělem a naplnila každou buňku tvýho těla a ty se stáváš touto verzí právě teď a tady. Vidíš skrze její oči. Jednáš skrze ní. Ty jsi tahle verze. A jenom pozoruj, co ti chce ukázat. A dýchej si. Má nějaký vzkaz pro tebe? Chce ti něco říct? A jenom naslouchej. Zapamatuj si, co ti řekla a pomaličku z téhle verze sama sebe vystup a nech jí zase postavit se před tebe a teď se jí zeptej, co je ten jeden krok v mém fyzickém světě, v mém hmotném světě, který mám teď udělat, aby se mi všechno začalo přepisovat do hmoty. Co je teď ten jeden krok, který mám udělat, abych se přiblížila a stala touto verzí sama sebe. A jenom naslouchej, co ti řekne. A zapamatuj si to. Moc jí poděkuj za to, že se ti ukázala, za to, že ti dala vzkazy a nástroje a už jí propust. Kdykoliv se na ní můžeš naladit takto. Zeptat se jí na radu, na vedení. Pojď se pomaličku vracet zpátky skrze ty dveře, skrze ty 3 schody. Pomaličku se vrať do svýho těla. Navnímej si, co cítíš pod nohama, pod zadečkem.
Navnímej si vzduch okolo tebe. Navnímej si prostor, kde seš. Dlouze se nadechni a vydechni. Ještě jednou se nadechni a vydechni. A pomaličku začni otevírat oči a vítej zpátky do tady a teď.